Takže zdarec. Zdarec guys, máme tady nový update Indonésii, že si zajedeme mapu samozřejmě. A pak tady byly nějaké lehké updaty, je to prostě artový rally, jo, za 12 euro, což myslím, že v pohodě ne. Já tam čeká nějaký Vagrus, na to trošku zvědavý a aha, aha, to. Vagrus. Vagrus a potom nás tam čeká taková jedna historická hra, nechci. Grand Tactical nás potom čeká. Tak, tady máte nějaký... Mánie, a to máme nebude, veď? Ne, nejenom takhle. Pojďme s tím základním. Já jsem nechtěl tohleto doprčit. To je to. Prdíčko, jsem si dal Trabanta, vrsta Bejda. Ah, Indonesia. Hello, my child. Coming up, child, yeah. We'll be right back.
Vlastem je zdec. No to ovládání totiž není úplně nejlepší, ale jako v 80 tady to se by nemělo dít. Jo, to auto vám strašně mrzká, to v reálu prostě takhle není. Ty vole, to si děláte prdel, jsem se rozjel a hned vytřískal. Ty vole. Uj, uj.
Ne, do prdele! Kurva. Tyhle ty auta jsou strašně neředitelný. Ovládat tam teda. Ten čumí úplně do prdele.